začíná se od alfavejnu a od proubu, to je v podstatě to nejdůležitější, co se týče senzorů. No. Piny nemáme, to je dobrý. Hydraulika, tlak je v pořádku, tak všechno se dělo. Svítí nám to tady pěkně svítí. Dobrý den, jsem Onana, kryču Gran Canaria, Malta for Alpha Departure, initially 5,000 feet, clock 6620, correction 6622. Runway heading, 241. Yeah. Nikol. Jdeme to kam? Check. Trasset. Check. 80 knots. Check.
Rotate. Positive rate. Yeah. Dobrý den, Petrol 5 X-ray, Prahali Dan, identified, class line level 160. Line level 160, Petrol 5 X-ray. Ano, 2-3-0. 2-0, jo. Jo. Jo, tak vidím přece. Petrol 5 X-ray, prosím, Rapid Direct, to bylo fantastické. Tak jo, Rapid on to. Takže Direct Rapid, check, execute. When I start there, it's going to approach runway 23 left, so I'll call you back runway back 8, wind 07070 knots. Continue approach 23 left, okay, so wings 5401, wind 07070 knots, runway 23 left, clear for takeoff. Wing 5401, 03 left, clear for takeoff. 2500. We have left 50, no? 50. Engine is down the flaps. Engine start switches. Continuous. Speed brake. And landing gear. Down. Flaps at 250. Yeah. Yo. Oh, it's crawling, no?
Control 5 X-ray, do you have any winter information for the following arrival? Negative, so just bumpy approach, but no wind shear. Thank you, you may back 8 left, contact down 1-1, Decimo 7, buenas tardes. This is the left. Dámy a pánové, vítejte na Kanárských ostrovech, kde jsme právě přistáli na mezinárodním letišti Las Palmas na ostrově Gran Canaria. Místní čas je 8 minut po 4:00 odpolední a venkovní teplota vzduchu zde na letišti je 22 stupňů Celsia. Dámy a pánové, pro vaše pohodlí, ale především pro vaši bezpečnost, zůstaňte prosím při poutání na svých místech až do úplného zastavení letadla a za půlku světelným transparentem přimoutejte se. Při otevírání schránek nad vašimi hlavami dejte prosím zvýšené opatrnosti, neboť za vás na hlavní komunikaci náce během... No, tak jdeme na východ.